Já bych vás rád přivítal na dnešním dní, který je součástí sportovní olympiády mládeže regionu Slezská Brána. Dnešním programem bude turnaj v fotbale. Fotbalek asi všichni víte, jak se hraje, platí klasické pravidla pro devítiletky, devítitřídky. V finále potom bude obstarávat zápas mezi Řepištěma a místníma sedlištěma Prňa Špaté Třídy. Já bych řekl akorát tolik, že bych chtěl poděkovat všem učitelům, ředitelům škol za vlastní práci a organizaci celých těchto turnajů. My jako Slezská Brána pouze přispíváme nějakými penězi, ale ta práce zůstala na ní. Chtěl bych vám popřát, ať tady na této krásné trávě poměříte své síly, tak jak to má být, ať budou ti nejlepší. V rámci druhého dne sportovní olympiády mládeže dětí obcí sdružených v regionu Slezská Brána proběhlo sportovní dopoledne zde u nás v sedlištích, kde se konal fotbalový turnaj. Na fotbalový turnaj se přihlásili 4 družstva, 2 z Vratimova, poněvadž tam mají 2 základní školy, 1 ze Šenova a 1 domácí družstvo ze sedlišť. Vítězství si odnesla skupinka zdejších amatérských fotbalistů ze sedlišť. Na druhém místě základní škola Šenov, třetí byla základní škola TGM v Vratimově a čtvrtá byla základní škola z Vratimova na ulici Latinské. Se umístil manšaft základní školy Vratimov Latinská. A předložili byste trochu potrénovat. No, příští, já myslím, že příští rok to bude lepší. Třetí místo. Jejich kolegové z Vratimova. Škola TG Masaryka. Gratuluji. A za rok zase zase. Druhé místo, nasadila turnaj základní škola na Šenově. První místo, místní základní škola v sedlištích. Chci vidět, že jste měli nejsilnější podporu v řadách obecně. Jsme na tom vašem podílu malému. Jedna první špatná třída, na druhém místě skočí nejkloci Řepišť,
Vítězství rok je znova, proto Míško se vyště. No nevím, tak my jsme si to přáli, aby jsme skončili první, ale tak to skončilo, no. No a co spoluhráči, spokojený s nimi? No tak přihrávali na goly, tak je dobré. Ale asi se trochu aj chrtil, no. A kluci, a co kapitán? Kapitán se chrtil. Já bych teďka všechny chtěl pozvat na další den sportovní olympiády mládeže, který se uskuteční ve Vratimově příští týden, už 19. ve středu.